So, hello, everybody. I am very, very happy to be connecting with all of you now at this Takže moment. vítejte všichni, mám velkou radost, že se s vámi všemi můžu takto propojit. It's um, it's the premiere of our workshop in May, June. Je to v podstatě taková premiéra, co se týče našeho semináře, který se odehrává v květnu a v červnu. It's a program that I begin to prepare generally in June, July. Je to program, na kterém jsem začala pracovat už, dalo by se říct, v červnu, na přelomu červnu a července. When I deeply study and connect with the future, and that's mean 2026 year. Kdy jsem se začala už propojovat s rokem 2026, vlastně na tom přelomu června a července. A napojovala jsem se na budoucnost, co nás čeká. That that carries a very strong pattern of beginning. A ta naše budoucnost obsahuje velice silný vzorec nových začátků. That comes through different philosophies and studies. A přichází to k nám prostřednictvím různých filozofií a studií. So it means the year one of Fire Horse. Je to rok 1, je to rok ohnivého koně. That brings a huge, strong energy of action, courage. Přináší to velmi silnou energii akce a odvahy. At the same time, in astrology, we are ending 165 years of Neptune in Pisces. So we are finishing a cycle and also beginning 167 years of a totally new cycle. A současně v rámci astrologie teďko ukončujeme 165-letý cyklus, kdy byl Neptun v rybách a vstupujeme do nového cyklu, zase 165-170-letého do nového cyklu. It's the beginning. We are ending an era. And let's see how will be our synergy and synchronicity to this time. A vstupujeme tedy do úplně nového cyklu a v podstatě teďko se zaměříme na to, že budeme sledovat synchronicity a jakým způsobem budeme schopni být v synergii s tím novým cyklem. So since beginning to study the 2026, I could see the need to begin bringing affection and how to nurture the dimension of love and tenderness to balance to the one fire horse. Takže ten počátek roku 2026, který je spojený s tím ohnivým koněm, tak pro mě to okamžitě znamenalo, že je potřeba se dotknout dimenze, nebo navnímala jsem tam tu kvalitu citu, jemnosti, kterou právě vyvážíme tu energii toho ohnivého koně. So the ones who knows me for a long time know that I first feel in the dimension of intuition and then I go to study it. A ti, kteří mě znají už dlouhou dobu a ví, jak pracuju, tak vědí, že já se nejdřív napojuji na dimenzi své intuice a teprve skrze to, co přijmu skrze svou intuici, tak potom pokračuju v studiu toho, co mi přijde. And it concluded in the sacred marriage that is fire with water, our aqua ignia,
in the frequency level. A v podstatě to, co jsem navnímala, tak je takové propojení ohně a vody. Je to podobné jako v našich balzámech Aqua Ignea a toto celé, to propojení ohně a vody, toho elementu se propisuje do frekvenční úrovně. So we are coming in the last 9 years in a huge pressure, like it's like pressuring with all our vital force, trying to get us to the edge of it. A v podstatě posledních 9 let procházíme neskutečně velkým tlakem, který se nás snaží vlastně dostat až úplně na pokraj. Prožíváme ten tlak v různých oblastech svého života. So it's absolutely fundamental that, first of all, we are able to hydrate ourselves again. A proto je naprosto zásadní, že ta první věc, kterou je potřeba udělat, tak je potřeba hydratace. Jakoby vlastně to vyživení sama sebe, o tom je ta první esence. So working for a long time with people, I can see that people are mostly drained. A za tu dobu, co pracuji s lidmi a pracuji s nimi opravdu dlouho, tak to hlavní, co vnímám, je, že spousta lidí je úplně vyčerpaná. It's not only a sensation, but it's also the wish to be alone, the wish to be by your own bubble, you know? So as much alone as possible, looking and meeting few people, but not, you know, in a huge expanded proportion. A díky tomu vyčerpání ta spousta lidí touží potom být opravdu úplně sami, izolovat se, být ve své bublině. Když už se setkávají, tak jenom s omezeným počtem přátel, ale rozhodně ne ve velkém měřítku. Of course, it's not a rule, but it's a tendency that I can feel. Je to určitá tendence, něco, co jsem vypozorovala, že se děje. Another perception that I had, especially this year, maybe next year I will feel differently, but for this year I could see it clearly. A další tendence, kterou jsem navnímala, je to tendence, kterou jsem navnímala pro tento rok, pro ten rok 2025. Možná v roce 2026 budu vnímat něco trošku jiného, ale je to. And I felt it from end of September. A pocitovala jsem to někdy od konce září. Keep going, keep walking. Don't, you know, okay, so end of the year is coming. Now I will relax totally. I will not think about my projects for next year. And I felt the opposite. Vnímala jsem tam takovou potřebu, abychom neustále nepřestávali v těch projektech, které jsme třeba započali, nebo v dalších věcech, které jsme měli rozpracované, protože spousta lidí v tom září si třeba už řekne, jo, dobrý, blíží se konec roku, tak jako už se nebudu namáhat, ale já jsem právě vnímala, že je důležité neustále pokračovat. It's time to hydrate, but to go up. To continue having the view of what do you want to do in 2026 and not waiting for 2026 to see what will be coming for you. V podstatě součástí té kvality vyživení sama sebe je to pokračovat v těchto svých činnostech, aktivitách a projektech a nečekat na to, až začne rok 2026, že on vám přinese nějakou novou energii a navnímáte to, co je potřeba udělat, ale pokračovat v tom, na čem už pracujete. So my advice, as I feel the energy, is the opposite when the airplane just is coming back to the earth, is the opposite, is just let's go up together.
Takže ta moje rada, kterou bych vám dala, je, když si představíte, jako že letadlo se chystá na přistání, jako vlastně dokončíme ten rok a jako už to bude na pohodičku, tak já bych vám radila naopak, jako při vzletu. Pojďme společně, pojďme nahoru, pokračujte v tom, ve svých projektech. So use this time before the ritual and all the ritual to fix everything you wish until end of September of 2026. Takže já bych vám poradila před tím rituálem vlastně zimního slunovratu, abyste v podstatě dokončili nebo dovyřešili všechno, co potřebujete, co jste třeba měli jako naplánováno. Vyřešte ty svoje projekty a ten cyklus skončit by bylo radno někdy až tedy v září 2026. Takže tuhle tu energii vlastně využijte na dokončení, rozpracování a tak dále. Pokračování v aktivitách. Don't wait. A nečekejte. Because fire horse in year one will come in so strong velocity that if you don't have an overview where you want to bring your energy in, you will be devastated through the strength of the energy. Poradila bych vám, abyste opravdu jako nečekali, protože pokud vlastně budete vyčkávat na ten začátek toho nového roku, tak ta energie, která se tam začne projevovat s tou jedničkou a ohnivým koněm, bude tak ohromná, ta rychlost bude neskutečná, že vás to úplně smete. So bring your plans. You don't need to have your whole plans for the year, but choose with focus, you know, what you really want to ground in January, you know, and begin to work on it now. Takže vemte si svoje plány nebo nějaké své záměry, které máte a řekněte si třeba, co by bylo dobré dokončit, dodělat, rozpracovat v lednu a pojďte vlastně na začátku roku už s tou myšlenkou, že víte, na čem chcete pracovat. I believe, but next year I will tell you if I'm right in my feeling or not, that at least the next 6 years we will need to be in a huge action for everything that we wish as new to come to our lives. Zatím mám takový pocit, že v průběhu dalších 6 let, které nás čekají, budeme neustále v módu neskutečné akce, budování něčeho. Já vám teda řeknu, až přijde ten rok 2026, jestli tam navnímám něco ještě jiného, ale zatím mám takový pocit, že nás opravdu čeká 6 let neustálé aktivity. So until 2032, I can see that we need to be with a huge attention. Attention doesn't mean tension. Co se týče roku 2032, po těch 6 letech, tak já vnímám, že tam bude potřeba pozornosti. Ne tlaku nebo napětí, ale pozornosti. So it's to be aware, it's to be open, it's to be in expansion. Bude nutné být otevřený, být vnímavý a být ve stádiu nebo být si vědom té expanzivní kvality, toho rozpínání a rozkvétání. So Tuna is here to help us in this beautiful transition. So Tuna is an indigenous name that means time for affection. Takže přichází sem sada esencí tuna a tuna v domorodém jazyce znamená čas pro cit. So it's very interesting because I am always in love with the set that we will be working with, but I'm huge in love with this one.
Já jsem samozřejmě úplně vždycky zamilovaná do každého setu, který vytvořím pro každý proces, ale tento set je něčím pro mě zvláštní. Já jsem prostě úplně zamilovaná maximálně. And my suggestion is that on the 20s, because we will begin on the 21s, right? Já bych to, co bych doporučila, začneme ten proces 21. prosince, ale tedy 20. On the 20s, you prepare a very nice salt and herb bath. Bych vám doporučila, abyste si 20. dali pěknou koupel, která bude obsahovat nějaké bylinky se solí. First, salt, always from the end of the face to the whole body, and then the herb. Takže já bych vám možná doporučila, abyste se vyloženě vy sami jako natřeli solí od krku dolů po těle a teprve potom, až aplikujete na sebe tu sůl, tak nějakou bylinnou směs. In the first week, that is the 20s, before the beginning of our ritual, I suggest rosemary. Ten první týden před tím rituálem bych vám doporučila používat rozmarín. But make it separately. First the salt and then the herb. Doporučila bych vám to oddělit, opravdu nejdřív se vlastně natřít tou solí a projít si tu solnou koupel a teprve potom tu bylinku. After 7 days, my suggestion is honey. So A, you dilute honey in water, and you bring it to the whole body. a následující týden bych vám doporučila použít med, který normálně rozpustíte ve vodě, naložíte se do té vany a dáte si medovou koupel. And for you that are in winter, it's more difficult to speak about flowers, right? A vy všichni, kteří se nacházíte teď v období měsíce zimy nebo v ročním období zimy, no, tak jako je to trošku složité s těmi bylinkami a s těmi rostlinami. So on the 20th, rosemary, on the 27th, honey. Takže 20. začít tedy s rozmarínem po dobu týdne a od 27. si dát tu medovou koupel. And on the 4th, chamomile. A potom 4. heřmánek. Because I think it's easy for you to find it also Myslím dry. si, myslím si, že heřmánek byste neměli mít problém sehnat, i kdyby tedy sušený. And after this period, whenever you feel your energy went down, use rosemary bath. A potom, tady po těch 3 týdnech, pokud budete cítit, že vám klesá energie, tak bych neustále doporučila používat rozmarín. Clear? Wonderful. So let's go to our first bottle, hydrate, carrying. Teď si představíme ten set těch esencí. Tuna, ta první esence se jmenuje Hydrate. Caring for yourself and for your inner field. A je to o tom, kdy vlastně se zaměřujete vy sami na sebe. Staráte se sami o sebe a o svoji energii, o svoji vlastně tu sféru. Embodying that hydrate is a daily act of self-nourishment. V podstatě vy stělesňujete kvalitu, že ta esence Hydrate vám přináší, vám zprostředkovává tu výživu, kterou sami sobě dáváte každý den. Self-care is not a concept, it's a practice. Opečovávání sama sebe není jenom nějaký koncept jednorázový, ale je to vlastně něco, co děláte pravidelně. Je to potřeba.
Sorry. To hydrate is to restore softness in your inner life. Ve svém životě díky tomu obnovujete takovou měkkost. It's to replenish the emotional body so that the fire of 2026 does not turn into excess. A v podstatě vy opečováváte to svoje vnitřní prostředí takovým způsobem, aby vás ten oheň, který v tom roce 2026 přijde, aby nebyl příliš nadměrný, aby vás nespálil. It's the practice that returns you to yourself. Je to praktika, která vám umožňuje navrátit se sami k sobě. So your inner water can guide you next cycle with tenderness, strength and emotional clarity. Aby vás vlastně ten nový cyklus, abyste mohli pociťovat jemnost, ale sílu zároveň a emocionální jasnost. It comes with the affirmation, I am my own source. Afirmace, která se k tomu váže, je já jsem svým vlastním zdrojem. So let's see, Elenka prepared an image for us to have a look, which are the masters guiding us to hydrate. Lenka pro nás připravila obrázek, který popisuje, kteří mistři to jsou a kteří nás budou provázet tou kvalitou esence Hydrate. Wow. Mm-hmm. Kaju, joy, and flow. Whenever I see the combination, I love it, you know. Kdykoliv vidím tuhletu kombinaci, tak ji úplně miluji. So imagine you bring and very interesting because I began to speak and the bird is really coming out, you know, outside in my garden. So it's kaju that really works also in the field of belonging, because loneliness generally is totally connected with loneliness with not belonging. Takže je to velice zajímavý teďko, když vlastně jsem začala mluvit o téhleté první esenci, tak tady přiletěl ze zahrady ke mně pták, já ho tady velice teďko silně slyším. První esence, kterou bych chtěla zmínit, která je součástí té kombinace uvnitř a Hydrate, je esence kaju. A kaju je spojená s pocitem, že někam patřím, což se přesně váže k tomu, o čem jsem mluvila, o té samotě, kterou spousta lidí pociťuje. Protože když jste samotní, máte pocit, že nikam nepatříte. And kaju fruit is unbelievable when you eat it, you know, it's like pure water. A když byste měli možnost ochutnat to ovoce kaju, tak je to úplně plné vody. Joy brings the energy of the source of regeneration in our lives and planet Earth. A esence Joy nám přináší kvalitu regenerace nejenom pro nás samotné, ale pro celou planetu Zemi. And also the coconut trees that has a huge resistance and resilience. Je spojená s kokosovými stromy a kokosy mají neskutečnou schopnost, jsou velice odolné. And the presence of the mangroves that are the symbol and also in a practical way of the life in planet Earth. A pak je tady kvalita, kterou nám přinášejí mangrovníky a mangrovníky jsou spojený s životem samým na planetě Zemi. So life begins in the mangroves. Život započal v mangrovnících.
And flow, that is a combination of essences of water that flows, bring the releasing of tension, because then we are able to have attention and attention. A esence flow je zase další esence, která je plná jako vodního elementu, vodní kvality a umožňuje nám uvolnit se naprosto a zbavit se toho napětí. A přináší tu kvalitu té pozornosti. So it's a combination of essence, really to bring a huge energy in and reorganize our whole system. Tahle ta esence nám umožňuje v podstatě přenastavit celý náš systém. Clear? Je to So jasné? let's go to conciliate. Přesuneme se k druhé esenci. Druhá esence má název conciliate. Our Smíření. second combination. It's wonderful to see the pictures, as I'm speaking. Je úžasné vidět ty obrázky, když mluvím. It's caring for your relationships and for your inner expressions. Tak esence conciliate je spojená s tím, co se uvnitř nás má tendenci projevovat a je spojená s našimi vztahy. So it begins bringing the importance of recognizing your inner field, the voices, expressions, subpersonalities that need to be seen, acknowledged, and understood. Přináší nám zvědomění těch všech možných vnitřních hlasů, které máme uvnitř sebe, těch podosobností, které potřebují být uviděny, pochopeny a nějakým způsobem integrovány. So the questions for you to answer during this period is, Otázky, které se pojí s užíváním této esence, jsou: where are your desires, frequency, and thoughts coming from? Odkud pocházejí vaše touhy, frekvence, které vlastně vnímáte a prostě po čem toužíte, odkud to plyne. Which part of you is speaking? A která z vašich částí mluví. So all our work related the subpersonalities here, it's fundamental. A veškerá ta práce na těch našich podosobnostech, kterou jsem zmiňovala, na tom uvědomění a integrování a pochopení a uvidění, je naprosto základní. Je potřeba tyhle ty části sebe navnímat. Self-development and consciousness, it begins when we are aware about our inner voices. A vlastně posouváte se ve svém vývoji a vlastně rozvíjíte své vlastní vědomí, když jste si vědomi právě těch vlastních vnitřních hlasů a těch podosobností. So pay attention. Who is wishing, desiring, wanting, speaking with you? You speaking with you. Who is the one that is in the front door, but representing sometimes only part of your inner forest and not everyone inside you at all? Takže jde o to uvědomit si, když máte nějakou touhu, nějaké přání, tak kdo to mluví, jaká ta moje část to mluví a někdy si je třeba uvědomit, že je to jenom opravdu ta část vás a že to nejste vy celý, že je to jenom něco, co promlouvá a odkud to pochází. The word conciliate comes from the Latin conciliare. To slovo conciliate pochází z latiny, v latině je to conciliare.
That means to create a field where distinct parts can meet. Znamená to vytvořit, schopnost vytvořit pole, ve kterém se specifické části nebo nějaké kvality dokáží potkat. To make understanding possible. A zprostředkovat porozumění. To mediate. A přináší schopnost mediace, to znamená umožňovat vlastně vnímání a slyšet tu druhou část. To bring something back into the heart. Přinést něco zpátky zpět do srdce. Conciliate is the art of opening a space where your inner and outer worlds can find coherence, harmony, and truth. Je to v podstatě kvalita nebo možnost, kdy vy otevřete svůj vnitřní i vnější prostor, aby se mohli setkat dohromady a vlastně díky tomu vy můžete navnímat svoji pravdu. A soft yet powerful mediation between parts of you that long to be reunited, but also part of your outside world, like people you would like to meet again and so on. Působí to na dvou úrovních. Na té úrovni vnitřní, kdy vlastně dává do rovnováhy nebo umožňuje kontakt mezi těmi vašimi dvěmi třeba opačnými polaritami a umožňuje komunikaci mezi nimi, ale nejenom uvnitř vás samých, ale také s vnějším světem, kdy třeba vy se chcete znova propojit s někým, kdo zmizel z vašeho života, koho už jste dlouho neviděli, tak vlastně umožní to propojení, to spojení. Conciliate is listening before reacting. Je to o naslouchání před tím, než zareagujete. Softening the tone of your voice. Je to o změkčení tónu vašeho hlasu. It's creating simple agreements for living together. Vytváří to naprosto jednoduché dohody, které se týkají spolužití. It's understanding the other without losing yourself. Umožňuje to porozumět druhému bez toho, aniž by vy jste ztratili sami sebe. It's cultivating small gestures of care. Umožňuje kultivaci malých gest, kterými opečováváte ostatní nebo okolí. That reopen the emotional flow. A tyto malá gesta vlastně znovu otevírají proudění emocí. It's offering a safe space for dialogue. A nabízí nám to bezpečný prostor, ve kterém je možný dialog. A field where truth can breathe. Umožňuje nám to zažít nebo vytvořit prostor, kde pravda může dýchat. Conciliate is the art of micro-adjustment, the teeny shifts that multiply harmony. Je to schopnost, conciliate nám přináší schopnost maličkatých změn na drobných úrovních, ale ty malé změny vedou k harmonii. So let's see our masters in conciliate. So first we have a totally new master that is plenitude. První, It's this grass. takže se podíváme na 3 esence, které dohromady tvoří tu esenci conciliate. První je plenitude. Vidíte na prvním obrázku, je to taková vysoká tráva. It brings a huge feeling of inner peace.
přináší nám to kvalitu vnitřního míru. As you were resting, as a lifetime resting. Je to úplně takový mír, jako kdybyste si představili, že odpočíváte celý jeden plný život odpočinku, takhle dlouhý a intenzivní. And we have balance as this incredible balancer in our emotional field, the yellow and pink rose. A k vybalancování této kvality máme toho druhého mistra, což je ta růžovo-žlutá růže. And tenderness that soften whatever that comes over you. Esence tenderness, něžnosti, která změkčuje cokoliv, co se ve vašem životě objeví. Wonderful. So let's go to gather. Podíváme se na třetí kombinaci esencí, ta se jmenuje Gather. Wow. Okay. What a strong combination as well. Opět velice silná kombinace. Gather opens a field of expanded presence. Gather, ta esence, otevírá pole přítomnosti, ale ta kvalita té přítomnosti, zpřítomnění je zveličená. And in a period of fire action, the question is, how is possible to expand, but in the energy of gathering? A ta kvalita vlastně toho ohnivého koně nám přináší otázku, jak je možné expandovat, to znamená posouvat se, něco rozšiřovat, ale současně tam vnímat, protože ten název gather znamená setkávat se společně dohromady. Gathering je setkávání se a expanze, rozšiřování, rozpínání ve stejný moment a všechno v té energii toho ohnivého akčního koně. Because when we expand is very easy that we fragment. Protože když expandujeme, rozšiřujeme, ať už je to cokoliv, tak se nám velice často může stát, že se vyloženě rozdrobíme na částečky, fragmentujeme se. So here we enter the realm of allostasis that we studied this year. A tady ta kvalita je propojená s esencí alostázie, kterou jsme vlastně studovali tento rok na tomto workshopu. The capacity to surf through times of intense movement without losing coherence. A připomenu, byla to ta kvalita jakoby surfaře, když jsme byli schopni jet na té vlně intenzivních energií a v podstatě to tak jako balancovat ty energie bez toho, aniž bychom ztratili tu rovnováhu. Gather is a state of presence. Esence gather vyjadřuje stav přítomnosti. The conscious linking of everything we touch in the day. Je to vyloženě vědomé propojení a zvědomění si všeho, čeho se v průběhu dne dotkneme. Every person you see, every space you touch, every interaction you register. Jakékoliv setkání, jakákoliv interakce, které si všimnete, jakákoliv věc, všechno v průběhu dne, co se vám děje. You perceive everyone and everything that cross your field. Všimnete si úplně všeho a všech, co se dostane vlastně do vašeho pole. Gather is the verb that glues time, body, and consciousness together.
Gather je vlastně esence, která nám pomáhá propojovat čas, tělo a vědomí v rámci jednoho celku. You know, when we wake up in the morning, so we wake up, we are in the bed, and then we begin to think what we need to do, and somehow we go out of the bed, then we go to the kitchen or have our coffee, but it's not all in fully presence. Znáte takový ten pocit, když se ráno probudíte a už vám hlavou jede, ježiš, co všechno já musím udělat, teď se zvednete, jdete do kuchyně, do koupelny a tak, ale děláte to jakoby automaticky a nejste tam zpřítomnění, nevnímáte ten přítomný okamžik. So the proposal is that during that week, you are very conscious, related everything you are doing, touching, and moving through. Ta nabídka, kterou vám tahleta esence dá v průběhu toho týdne užívání, je být si velmi vědomá, úplně zvědomit si úplně všechno, co v průběhu toho dne děláte, čeho se dotknete, na co myslíte, kde jste právě. Emotionally related our inner movement, gather means Emocionálně ta esence znamená, v podstatě je to ohledně pohybu uvnitř nás samotných, collecting back the parts of yourself that were scattered by old expectations, outdated self-images, and relationships versions that no longer exist. Vy v podstatě budete skládat zpátky části sebe, které se jakoby rozsypaly, byly to nějaké vztahy, které dál už nefungovaly, nebo něco, co od vás někdo očekával a vy díky tomu jste se jakoby rozdrobili, tak všechny tyhle ty částečky budete mít možnost poskládat zpátky. To je ten význam toho slova nebo té esence gather. Dát něco zpět dohromady, poskládat. So what that you lived in these last nine years that left marks or shadows that you need to transform? Týká se to posledních 9 let, všechno, co se vám dělo, co zanechalo určité stíny na vaší osobnosti, věci, které je potřeba změnit a přetransformovat. Tak to vynese na povrch. It's important to recompose yourself, to return to yourself and call yourself back. Takže je v podstatě nutné sami zavolat ty své části zpátky k sobě a poskládat se nově. In the relational field of affection and presence, gather means the table of affection. A co se vztahu týče a citu týče, tak nám ta esence nabízí v podstatě prožívání té kvality citu, citového vnímání. The meeting that hydrates. Je to setkání, které nás vyživuje. The presence that restores dignity to the fluid heart. Je to taková možnost, kdy jakoby zpřítomnění, přítomnost, která nám osvětluje něco, čemu Sandra říká proudící srdce, fluid heart. Gather is born in the space between one breath and the next. A ta esence se v podstatě zrodí nebo rodí mezi nádechem a výdechem, nebo jedním nádechem a druhým nádechem. It's the technology we have to make us come back to ourselves.
Je to doslova technologie, která nám umožňuje, abychom se zpátky navrátili sami k sobě. So let's see our wonderful masters in Gather. So we have New Jumping Child, this huge community of this beautiful white mushroom that appeared, bringing and screaming transformation in a huge field and community of light and Takže, whiteness. takže se podíváme na části této esence. Takže první částí nebo první esencí, která tvoří tu esenci Gather, je New Jumping Child. Je to ta bílá houba, která se objevila úplně nově a přináší nám ohromnou kvalitu právě té transformace. Suri, that does the connection, related everything that we lost and we need to reconnect. Potom ta kytička Suri, ta propojená kytička, ta nám přináší propojení, spojení, kdy vy se zpátky můžete napojit na všechno to, co jste ztratili, někde zapomněli a můžete to propojit sami se sebou nově. And photon, that is also a new essence. A pak tam máme esenci Foton, což je nová esence. So these are essences that I produce specially for the workshops, my mentorings and the rituals. Tady ta kombinace, to je esence, kterou jsem vytvořila speciálně pro moje workshopy, pro moje mentoringová sezení a pro rituály. Photon is an explosion of the particles of light. Je to vyloženě exploze částeček světla. Ta esence So foton. in our system, it opens all points for the perception of new dimensions. Umožňuje nám to otevřít v rámci našeho těla, v rámci našeho fyzického systému všechny dimenze pro nové vnímání. So it's a huge combination to really to expand, but reunited. Takže nám umožňuje právě tu expanzi do toho nového, ten rozvoj, ale současně být ve spojení s tím, co jsme někde ztratili a zanechali a v podstatě propojit se s tím nově. So these are our three combinations, our three masters that will be guiding us during this time. Takže tohle to jsou naše 3 esence, které nás budou tímto obdobím provázet. And I'm open if you have some questions or something you would like to share. A já jsem teď otevřená, pokud máte nějaké otázky, nějaké dotazy, něco, co byste chtěli sdílet, nebo na něco, co byste se chtěli zeptat. So how you got it? How are you feeling? Jak se cítíte? Cokoliv. Někdo něco? Panda! I would love to listen to you. Vanda se chystá. Tak já se hlásím. Ahoj všem. Ahoj. Ahoj, všechny zdravím. Já jsem nestihla úplně začátek, omlouvám se, protože původně jsme měli začít později. Takže se nestihla asi prvních 10 minut. Ale za mě potvrzuju, že je to velká jízda do konce roku a že to dost tlačí teda na to dokončení. So first of all, I would like to confirm what you were saying that about the huge pressure, till the end of the year. It's like a big ride and I can definitely feel the pressure to finish. Thanks.
A že Yes, teďka, and it will become stronger. No a asi tě nepotěším, bude to ještě silnější. ach jo, Now we are really coming to the cycle that I was being I was being prepared in the beginning of the 90s for the next 7 years. I will tell you, we need to be very united, very connected, because it will be the field of togetherness that will help us to truly go to a new level of perception. The alone archetype of past will not help us at this moment. Takže já bych ráda řekla jednu věc. Ta nová fáze, do které se nasouváme, já jsem byla připravovaná už v 90. letech tady na tu situaci, na něco, co nás teď v příštích 7 letech čeká. A ta kvalita, která bude naprosto pro nás zásadní, abychom ji uchopili a abychom ji začali žít, je kvalita pospolitosti. Právě to propojení. To, co my všichni teď cítíme, ten opak, kdy chceme být sami a zvládat věci sami, tak to je něco, co nám absolutně nepomůže. My potřebujeme rozvíjet tu opačnou kvalitu pospolitosti. It's not because I don't trust the own path. I have a physiology that I can go very easily alone. I have absolutely no problem in it. So it's not a matter of the need because you don't know how to do. It's because it's the energy, the frequency that it's coming for us. It's a cosmic, interdimensional call for us to gather, conciliate, and go together, because this is what will make a difference for us. Není to o tom, že my sami za sebe bychom nebyli schopní přežít, existovat a fungovat sami, protože my jsme, třeba Sandra to uvádí na svým vlastním příkladě, že v rámci fyziologie svého těla má vybudované ty mechanismy, kdy je schopná věci zvládat sama, ale tady je to o tom, k čemu nás ten nový cyklus jakoby vybízí, aby jsme se posunuli dál. Je to spojené s energií a frekvencemi, který sem přichází, je to i mezidimenzionálně propojené. Je to důležité, ta kvalita té pospolitosti, být s ostatními v propojení. So for decades, we are offering Araretama community not as a church. You can choose whatever you wish. But I'm here to tell you that this community is available in the building of the field for us to cross the next 7 years that will be crucial. V podstatě Araretama není to organizovaná víra, my nejsme církev, ale je to pospolitost, je to něco, je to systém, který tady je už desítky let a my nabízíme něco, co vám pomůže právě díky té pospolitosti, díky setkávání, díky propojování, díky skupině projít těmi následujícími 7 lety. And part of myself is already in Slovakia and Czech Republic. I am part of myself. A fractal of myself is totally present in your both countries and preparing what I will bring in May and June. A část mě samotné, v podstatě si to můžete představit v energetickém poli jako fraktál, už je teďko přítomen v České republice i na Slovensku a já už jsem tady přítomná s vámi a připravuji vlastně se energeticky na to, co se bude odehrávat v květnu, na přelomu května a června, až bude v roce 2026 ten náš další workshop.
So it's not just the personality, Sandra, you know, it's like the gate that is connected with this forest and consciousness to bring the elements and the technologies for us to really overpass and journey together for the hybrid universe. Není to jenom o tom, o mně samotné jako osobě, která se jmenuje Sandra, která je tady s vámi přítomná, ale já skrze sama sebe, skrze svoje energetické pole působím v podstatě jako brána, přináším sem ty energie pralesa, takže díky tomu funguji jako propojující element a přináším tu energii deštného pralesa vlastně do České republiky a na Slovensko. Okay? A za to děkujeme. Thank you. Thank you. A já se chtěla spíš sdílet, že teda skupiny se snažím dělat a dávat lidi dohromady. So I just wanted to say that I am doing my part. I am doing, I'm meeting with people. I lead groups of people. So I am trying to help with this interconnecting of people and gathering. It's fundamental because it's a time for action, and action in the way of us, you know, building these web tribes in frequency, not as a church, but in a frequential point of view. Tohle je opravdu velice důležité, protože se prostě nacházíme v čase, kdy je důležité budovat tyhle ty skupiny, propojovat lidi mezi sebou, a to z toho důvodu nejenom, aby oni se setkávali, ale aby vlastně se vytvářela ta frekvenční kvalita. Jo, to, co frekvenčně to přináší, když se ti lidi toho stejného naladí na tu jednu frekvenci a potom to vlastně přináší do prostoru. So on Monday, I'm already going to the mountains to Cunha, where, you know, it's a crucial time for me to see through the forest as an oracle everything that it's coming. V pondělí se chystám do hor, půjdu do lesa a v podstatě budu tam působit jako orákulum, skrze které teda budu možná schopná navnímat tu energii, která k nám přichází skrze vlastně les. And I will be sharing it, and Lenka and Veronica will be spreading to you. A já to budu to sdílet s Lenkou a s Veronikou a Veronika a Lenka vám to zprostředkují. Naša Veronika, ne? Já jsem to prespala. Naša Veronika nám to zprostředkuje moc. Já jsem si chcela dať pôvodne budík na 3:45, aby som nezaspala. Tak já jsem chtěla ještě sdílet, že se mi podařilo zvyšovat vibrace na delfínech, v chrámech Egypta a ještě v esencích, teďka mám skupinu 30 lidí na přechodové rituály. So I wanted to share that in terms of working with people, Na přechodové období esence. I was able to work with people together with dolphins, swimming with dolphins. Also, we were working with in Egypt, in the Egyptian temples. And also I have been working with the essences. And right now I have a group of people, 30 people, that we are working in this, transformational crossing to new dimensions and new qualities. I'm using essences with a group of 30 people. Fantastic, beautiful. Ale Amazing. setkávám se s velkýma zraněníma těch lidí, který někdy udělají jako takovou jako zeď, nebo jako to hoděj na mě prostě tu svoji bolest a pak je to hodně náročný pro mě. But what I have been experiencing from the people, they very often were very hurt, and
all these things, the negative things of being heard, they throw upon me. And then it's very difficult for me to absorb all those negative feelings and from people. So that was difficult for me to deal with. Yeah, it will come strongly, because as much light you bring, and we are bringing a lot of light to planet Earth. Even the solar explosions, they are much more stronger. As well, there is a huge strong frequency coming from not our sun, but the sun that is much more in the center of our galaxy, right? Ono je, So, ono je to sorry. Ono je to spojené s tím, že není divu, že se ti tohle děje, protože v podstatě to světlo, které sem přinášíš, tak vytahuje z lidí tyhle ty věci a oni potom mají tendenci vlastně to na tebe házet. A není to spojené jenom s tím světlem, které ty přinášíš, ale dohromady právě s tím cyklem planetárním, ve kterém jsme, tak teďko tady na planetě je mnohem víc slunečních erupcích, co sem taky přináší další vlastně světelnou energii. A nejenom tohleto, ale Sandra zmiňuje nejenom naše slunce a výbuchy na našem slunci, ale i co se týče energie, která sem přichází z centrálního galaktického slunce. It brings a lot of toxicity out, It's Že to like vytahuje hodně toxicity. It's like when you have an inflammation and you go to the sun so the inflammation will become bigger. So this is also in the psychic and the emotional dimension of people. It's becoming bigger. It's an inflammation, right? Je to v So podstatě jako když máte zánět a šli byste na sluníčko, tak ten zánět se vám bude zhoršovat, je větší a větší. A to samé vlastně se děje s emocionálním polem lidí. To znamená, když se dostanou do té frekvence těch zvýšených vibrací frekvenčně, tak to vytahuje i ty jejich emocionální zranění. This is why I brought this year the impartial empathy. So you are able to understand, but you are able to stand back. Což je také ta věc. Já jsem minule na semináři mluvila o kvalitě takzvané nestranné empatie, kdy vy jste schopní vnímat to, co na vás ten druhý člověk projektuje, nebo to, co na vás hází, ale jste schopní se od toho oddělit a stát stranou. For people, as you, Wanda, for example, that are very sensitive, like you feel absolutely everything, right? So you are like an example for me to speak about. It's full. You want to translate, Petra? Třeba pro tebe, Vando, protože já vím, že ty jsi extrémně citlivá, takže pro mě to je jakoby dobrý příklad, na kterém se to dá vysvětlit, protože ty cítíš opravdu všechno, cokoliv prostě z lidí kolem tebe. It's fundamental that you train yourself in stepping back. Pro tebe je opravdu nutné nacvičit si to a vědomě pracovat na tom, aby ses jakoby oddělila od toho, co k tobě přichází. You feel, you step back. You feel, you step back. It's an Něco exercise. cítíš, oddělit se od toho. Cítíš něco, vědomě se od toho oddělit. Because if you are able to do it, you are able to help. Protože když tohle seš schopná udělat, tak teprve potom seš schopná někomu pomoct nebo nějak asistovat. Help you will in whatever circumstance, but help and not collapse. Jde o to nejenom pomoct, ale pomoct a neskolabovat u toho sama. Okay? Fundamental. Děkuju. Thank you. Somebody else would like to share? Někdo další? Chtěl by někdo něco sdílet? Okay, so that's it. I want to thank you. Pavlina, you are brilliant.
Thank you so much. You agree because I know, to follow the way I think, and you need really to be, Petra knows it as well. So, and thank you, Linka, Veronica, Wanda, and Mirka that I can see, Tereska, and Všem vám děkuji. I saw Pavla, but then I didn't see her again. But to everybody that is together bringing the energy for us to go in gathering with Tuna. Takže já bych vám všem moc chtěla poděkovat, všem, který tady vidím, ale i kterým tady nevidím, protože my jenom tím, že jsme se tady teďko setkali, tak je to ta esence vlastně gather, to setkávání se dohromady a jsem ráda, že vám můžu nabídnout esenci, tu sadu Tuna a vy s ní můžete začít pracovat. A to setkání je tady o tom. Thank you. Děkuju vám. Thank you very much.